Hodnocení je dneska snad už všude. Pokud budete chtít hodnotit archu, můžete si najít mapy, můžete tam o to hodnotit, můžete hodnotit zboží po nákupu, můžete dávat lajky, můžete hodnotit písničky, obědy, videa. Ubytovali jste se, můžete to ohodnotit. Použijete toaletu, můžete to zhodnotit. Všude samá hodnocení, protože i provozovateli pomáhá se zlepšovat a také se lidé podle toho hodnocení rozhodují. Podívají se, půjdu někam a podívám se na hodnocení. A tady narážíme na limity, které hodnocení má. První potíž je v tom, že to lidské hodnocení je, že jako různí lidé máme jinou metriku, jak hodnotíme. Jo, prostě někdo hodnotí na základě pocitu, jiný na základě faktu. Stejná restaurace, stejné jídlo a jeden řekne, atmosféra skvělá, a druhý řekne, o, jídlo průměr. Jo, a teď se vyznejte v hodnoceních, protože je třeba 3 hvězdičky z 5. Jak to se do toho nějak jako teď projeví? Potom to nedokážeme rozlišit, na jakém základě hodnocení vzniklo, takže přišla slovní hodnocení. A problém ale nastává v tom, jak se v těch hodnoceních vyznat. Protože, jak už jsem zmínil, někdo dává 5 hvězdiček na potkání, 3 totiž vnímá jako skutečně dobré. Jo, někdo jiný řekne 3 hvězdičky, tak to já fakt myslím, že 3 hvězdičky, to je fakt dobrý. Zatímco někdo jiný 3 hvězdičky řekne, jo, tak to je skoro už, to už je skoro propadák. Jo. No a potom, když se zjistilo, že se lidé podle internetových hodnocení rozhodují, tak vznikl ještě jeden aktuální fenomén, a to, že, a upozorně na něj třeba Janek Rubeš, dneska není problém někoho za pár dolarů najmout na druhém konci světa, aby vám psal hodnocení. Protože se ví, že se lidé rozhodují podle hodnocení. A oni vám to napíšou v jakémkoliv jazyce chcete, protože dnešní překladač je vám to překl. A vy to ani nepoznáte. Běžně to nemáte šanci poznat. No a teď se v tom vyznejte. Hodnocení, to se řekne, to zní vznešně, že? Jenomže, myslím, že proto je skvělé, že tady máme dneska před sebou boží hodnocení. Protože ten vidí dovnitř, nejenom jak se věci tváří na povrchu, není to ani zaplacený hodnocení. Ježíš je objektivní, vidí, jak to je ve skutečnosti, nejenom jak se to tváří. A popravdě Ježíš je ten, kdo dává nejupřímnější a nejobjektivnější hodnocení. Lepší už nemůžete získat, protože ho dává z hluboké lásky. Ježíš, když píše do sboru Efezu, tak to dělá, protože je má rád. Ano, jsou lidé, kteří se hodnocení vyhýbají, protože je to pro ně takové nepříjemné, jsou lidé, kteří hodnocení naopak vyhledávají, to proto, aby mohli zjistit, kde se zlepšit. Aby si dávali třeba pozor na svá slepá místa. A Ježíš je tady jako ten, kdo hodnotí sbor v Efezu, aby vnitřně porostl. Protože Ježíš touží, aby sbor byl místem, kde bude lépe odrážet Ježíšovy priority, Ježíšovy zájmy, Ježíšovy cíle. A proto jim píše. Proto si říká, to je fajn jim napsat. A všimněme si, že Ježíšovo hodnocení není 3 z 5 hvězdiček, ale je konstruktivní. Bod po bodu. Jak co se týče pochval, tak potom toho, co je dobré zlepšit. A my jsme si říkali, právě proto, že chceme být jako archa společenství, které je vedené Božím slovem, tak už před létem jsme se jako vedení sboru před prázdninami rozhodli, že se chceme nechat v tomto období vést Božím slovem, co Ježíš psal těm 7 zborům. Jsou to vlastně dopisy v poslední knize Bibli, tedy v knize Zjevení, které jsou adresované církvím a jsme vlastně zvědaví, co nám to může říct? Nám v tomhletom období, nám jako společenství archy. Jeden z nich, který máme před sebou, už jsme ho společně četli, dnes se chceme podívat na to, co se z něho můžeme naučit i my,
ale má to stejný záměr. To, abychom se mohli posunout, porůst, zlepšit, být Ježíšem usměrněni, být Ježíšem pochváleni. Prostě chceme se nějak nechat vystavit tomu, jak to chce Ježíš. Proto to konec konců Biblii také máme. Nebyl to jenom osobní dopis do Efezu, zabalen do obálky a poslaný jenom jim. Takže podívejme se na to, co Ježíš říká. Podíváme se na verše 2 a 3 z té druhé kapitoly ze Zjevení. Jsou tam pochvaly. A když se řekne, že Ježíš chválí, možná to je pro někoho překvapivé, protože může mít představu takového přísného Ježíše, který si nevšímá dobrých věcí. Dobré věci považuje za samozřejmost a vidí Ježíše, který je jenom přísný, jenomže Ježíš takový není. Reálný Ježíš je ten, kdo vidí, co je dobré. A proto říká, dobrý, super, Efes, perfekt. A těší ho to, pochválí je za to, nepřehlíží to. Takže co, za co je chválí? Předně jsou ti efeští pochváleni za jejich nasazení a úsilí. To je ta vytrvalost. Verš 2. Vím o tvých skutcích, o tvém úsilí i tvé vytrvalosti. To znamená, že Ježíš jim říká, hele, vy nejenom uvažujete o tom, co by bylo dobré, ale vy taky děláte. Vím o tvých skutcích. A jste v tom vytrvalí. Těžce pracujete na Božím díle. A tak si můžeme představit, že měli třeba nějakou rozjetou sborovou práci, evangelizační kampaně, já nevím. Ale co víme, nebyly to jenom krátkodobé záležitosti, protože Ježíš zmiňuje jejich vytrvalost. Měli živou víru, která se vyznačovala tím, že byli zapojeni do práce i přes nesnáze. I když byly nějaké nesnáze, pokračovali dál. Nebyl to žádný takový sbor typu, že přijdeme do sboru v neděli, zaspíváme si a jdeme domů. Byli to lidé, kteří byli neúnavní ve své práci, chtěli, aby se šířila dobrá zpráva o Ježíši a za to všechno si od Ježíše vysloužili pochvalu. A nejenom to, nejen, že sloužili svému okolí, všimněte si, Ježíš tam říká ještě další věc, že mají dar rozpoznání falešného učení. Říká Ježíš, vy jste rozpoznali ty, kteří se sice vydávali za apoštoly, ale apoštoly nebyli. Dokázali rozpoznat lži a postavit se proti bludu. Byli rozhodní ve vztahu k falešnému učení. Byli připraveni říct, hele, ale to ne, takhle to Bůh neříká. Konkrétně tam máme zmíněné Nikolajty, to je v tom verši 6, a to byla taková speciální banda lidí, která se snažila spojit křesťanskou víru s pohanskou kulturou a náboženství. Nešlo jenom o učení, prostě šlo o takový freestyle životní. Jo, věříme v Boha, ale tak jako na free si to žijeme. No a to je otázka, není tohleto pokušení i dnešní církve? A efeští říkají, takhle ne. Takhle to od Boha neznáme. To není freestyle životního stylu. Hlavně to všechno smíchat dohromady, aby nám bylo spokojeně. Ne. Ale chceme to dělat, jak to Pán Bůh chce. A to Ježíš chválí. Efeský sbor to uměl rozpoznat, uměl se tomu postavit, že to není Boží způsob, a nejenom, že to řekli, co je zlé, ale dokonce i vytlačili pryč. Řekli, to tady nechceme. To ne. A tak, sbor v Efezu byl pracovitým sborem, zaznívají v tomhletom ohledu pochvaly, ale jak už to bývá, vždycky přijde nějaké ale. Jo. Všecko jde hladce, dokud nezačíná čtvrtý verš. Vždycky nějaké ale se najde. Možná jste to taky zažili, někdo vás chválí teď toto. A už jenom čekáte, kdy přijde ale. Tak tady to přichází. To ale je příležitostí pro růst. Je to možná příležitost pro vystřízlivění. Je to příležitost se neukolébat, že všechno, co se děje, je fajn. Protože obyčejně
není všechno fajn. Takhle totiž funguje i v našem reálném světě. Potřebujeme znát nejen skvělá pětihvězdičková hodnocení, ale především realitu. A tak jak jsem zmiňoval to Janka Rubeše, který upozorňuje na ta fejková pozitivní hodnocení skrze trolí farmy na Google mapách, tak nebojte se, u Ježíše se nic takového nestává. Nemusíme se bát, že by viděl jenom superlativy, že by viděl jenom to naleštěné pozlátko a přehlédl realitu. Takže pojďme se podívat, kde Ježíš vidí prostor pro růst. To je v těch verších 4 a 6. Tak to, co jim vlastně připomíná, je úplný základ, grunt. To je to hlavní, o co v církvi jde. O co Ježíši jde v církvi. A to, aby lidé měli vztah lásky s ním. To je to první, o co jde. Nejde o aktivity v církvi. Ale jde o to, že z lásky k Bohu, z lásky k Bohu má totiž všechno ostatní vycházet. Jinak sice může jít o šlapající projekt nebo aktivismus, a to Ježíšovo vlastně varování míří tímto směrem. Helejte, když i všechno ostatní bude šlapat, ale láska ke Kristu bude chybět, nebude to už Kristova církev. Protože pánem církve, sboru je Ježíš. V tom nás vlastně Ježíš chce varovat, že to první, o co jde, je láska k němu. Že říká Ježíš, říká, vzpomeň se, jakou lásku jsi měl. Vrať se k ní, protože o takovou lásku mi jde. A to nebezpečí je, když lásku, vztah nahradíme aktivismem. Stejně jako je jiné nebezpečí, když lásku nahradíme jenom city. Třeba pro lidi, jako jsem já, je to Ježíšovo volání k návratu, k lásce, tak může znamenat tohleto, Romané, nedělej furt něco. Klidně se zastav. Užij si moji lásku. Že? Pro jiný typ lidí to zase může znamenat, ale to je dobře, že jsi v mé přítomnosti, že se těší ze mě, že máš radost toho, že zůstáváš se mnou, tak by také bylo dobré třeba i něco pro druhé udělat. Jsme různí. Je to různé člověk od člověka. Ale láska je především rozhodnutí milovat. Láska je volba, jak píše Gary Chapman v 5 jazyků lásky. Je to rozhodnutí. Chtít být s ním, radovat se z Boha, prožívat s ním vztah, dobré i zlé, zdraví i nemoc. A z lásky k Bohu se potom nechat Bohem používat. A protože máme různé způsoby, jak lásku vyjadřujeme i přijímáme, tak ty vlastně popisuje v těch 5 jazycích lásky Gary Chapman, tak je jedno, jaký z těch 5 jazyků lásky je vám blízký. Jaký je váš jazyk lásky ten dominantní. To podstatné je, co Ježíš říká, láska tam musí být. Jo? I když je váš jazyk lásky praktická práce, tak to nemůže být jenom praktická práce. Musí tam být láska. Zajímavé to vyjádřili Beatles. All you need is love. Že? Zpívají a já s nimi souhlasím. Všechno, co potřebujeme, je láska. Jen bych lásku nasměroval k Bohu. Jo, to je opravdu to, co potřebujeme z nitra své bytosti. Milovat Boha a přijímat lásku od něj. Všechno, co potřebujeme, je láska. To všechno ostatní už vychází jenom z tohohle toho. A to, co nám tady Ježíš říká, ta pravda je taková, že všichni potřebujeme růst v lásce. Úplně všichni. Protože Boží láska je nedostižný vzor, protože i když si představíte toho nejvíce milujícího člověka na celém světě, tak
stejně je to tak moc vzdálené, jak je velká a hluboká Boží láska. Jak je vytrvalá Boží láska. Proto všichni máme kam v té lásce růst. A i když se budeme snažit o růst v lásce sebe víc, tak Ježíšova láska bude vždycky větší. Proto vždycky máme prostor pro to, kam růst v lásce. Proto vždycky je dobře, když pracujeme na tom, aby rostla láska. Proto Ježíš touží, aby rostla naše láska, aby to byl vztah. A můžeme růst v lásce trojím způsobem. V lásce k Bohu, lásce k druhým lidem, lásce ke ztraceným, tedy lidem bez víry třeba ještě v tuhletu chvíli. Láska je vlastně pro to budování společenství velmi důležitá. Bez toho se snad ani nedá sbor budovat. Bez lásky se nedá sloužit. Takže právě proto se dnes zastavujeme nad těmi Ježíšovými slovy a chceme si klást možná i nepříjemné otázky, ale jednoduché otázky. Jaká je moje láska k Bohu? Jaká je moje láska k lidem? Je v pozadí za tou naší prací, službou ve sboru, za tím vším, co děláme, láska? A nebo jenom povinnost? Co je za tím? Nebo zase trochu odinut. Dokážeme spolu v lásce nejenom žít, ale i pracovat? Nebo jeden druhého jenom trpíme? No, je tady, co se dá dělat. Jde nám o to, abychom skutečně budovali tenhle ten sbor a lidi vedli k lásce k Bohu? A nebo chceme mezi sebou soupeřit? Že kdo v tom bude lepší? Kdo to lépe řekne? Kdo udělá více aktivit? Dokážeme být v Boží lásce jeden k druhému otevřenými, nebo si své věci skrýváme? Bojíme se toho, když se otevřeme? Chceme v této lásce naslouchat jeden druhému? Chceme naslouchat Bohu, aby mluvil do našich věcí? Zajímá mě, co si myslí Bůh? Zajímá mě, co si myslí druhý člověk? Chceme se v lásce umět učit i přijímat konstruktivní kritiku? To jsou výzvy lásky, ale láska má jedno velké zaslíbení, které otevírá třeba i Petr, když to píše v listu 1. Petrova 4.8. Láska dokáže mnohé přikrýt. No, ale pojďme se vrátit tady do tohoto našeho konkrétního listu. Ve verši 5 vidíme, že láska se projevuje činem. Protože co Ježíš říká? Říká, navrať se a říká, jednej jako dřív. Jo, ne cít jako dřív, ale jednej jako dřív. Nemá to být jenom tedy aktivismus, ale láska, ze které vychází životní kroky. Protože z lásky k Bohu má všechno ostatní vycházet. Moje činy. To, jak mluvím, jak jednám. No a to se dostáváme tady pomalu do toho verše 7, který nám říká v podstatě nastrašme uši. Proto všechno, co tady teď Ježíš říká, pozorně nastrašme uši, protože my to potřebujeme slyšet. A když Ježíš říká, čiň pokání z toho, tedy změň to, tak je ta nejlepší chvíle právě teď. Jestli potřebuje něco změnit, ty víš, že to potřebuje změnit, tak je ta nejlepší chvíle právě teď. Teď můžu prosit Boha, Pane Bože, toto mi nejde. Prosím, já chci víc. Víc lásky. Takže nastražíme uši, protože to, co tady se dozvídáme z toho 7. verše, kromě toho, že nám
tyhle ty dopisy budou přinášet jak napomenutí, tak naději, tak i různé jiné věci, ale především nás vyzývají, abychom naslouchali, abychom otevřeli uši i srdce k tomu, co Bůh říká církvím. Všimněte si to, že tam je církvím. To nemá poslouchat jenom zbor v Efezu. Takže tenhle ten sedmý verš nás nenechává na pochybách, jestli se to týká jenom efeských nebo i dalších. Ne. Co Duch praví církvím. Takže všichni máme nastražit uši, naslouchat slovům Ježíše Krista. A možná taková velmi důležitá věc v této souvislosti je, komu budeme naslouchat, na tom opravdu záleží. Komu budeme naslouchat, na tom opravdu záleží. Protože nasloucháním to začíná. A potom je důležitá i změna, jak to říká Ježíš ve verši 5. Rozpomeň se, odkud jsi klesl. To se nedá tehdy, jenom když člověk naslouchá. Navrať se a jednej jako dřív. Ne-li přijdu na tebe a pohnu tvým svícnem z jeho místa, jestliže se neobrátíš. Takže změna je tím cílem. Naslouchání Ježíši je tím prostředkem. Takže nasloucháním to začíná, takže pokud jste to doteďka nestihli, tak si to můžete pustit ze záznamu. A potom je ale hlavně čas na změnu. Naslouchá tomu, co Ježíš říká, a potom přichází změna. Cílem totiž Ježíšova hodnocení je z tohle toho listu prohloubení lásky. Vrátit se k lásce. Takže jsme vlastně v závěru, máme závěrečné šťavnaté povzbuzení. Verš 7. Tomu, kdo zvítězí, dám jíst ze stromu života v Božím ráji. Takže Ježíš říká, je připravena odměna, za kterou se vyplatí jít. Ochutnáme ze stromu života. To je vlastně obraz věčného života. A to bude něco nad naše očekávání, nad všechny naše sny, nad všechny naše představy. To bude nádhernější, plnější, šťavnatější, než si vůbec dokážeme představit. A tohle to Ježíš říká, to je pro ty, kteří vytrvají do konce. Kteří mě milují, kteří vytrvají do konce. Takže ta šťavnatá odměna je pro ty, kdo mají lásku k Bohu, osvědčí se ve vytrvalosti, nebo jinými slovy, prostě doběhnou závod až do konce. A abychom to dokázali doběhnout do konce, tak potřebujeme naslouchat Bohu, nechat se jim vést, že prosím, Pane Bože, veď mě, aby mohla růst moje láska k Bohu, a tím se vlastně stane i to, že poroste láska k druhým lidem. Takový krásný je ten první list Efeským.